Tak co? To bylo zbytečně vysraný. 34, co pa? Já ale kámo, možná jsem dál dost. Aha. Hej to, tak já ty vole teďkom pojedu za Marvinvou. A ty to, já jsem se rozhodl, já jsem taky za Marvinvou. Ale potom si dojel mě, že jo? Byl dobrý čurák tohleto, ty vole. 34,8 plus 1 zmrt.